K následujícímu případu se policie dostává ve středu 15. března 2000. Tehdy asistuje při vstupu do jednoho libereckého bytu. V tuto chvíli se spouští případ, který bude dlouho dělat vrásky na čele nejen strážcům pořádku. V bytě totiž nehybně leží 33letý Miroslav B. Někdo ho zavraždil. Policisté se k příčině jeho smrti vyjádří velmi neurčitě. Poškozený utrpěl mnohočetná poranění. Vyšetřovatelé se snaží všemi možnými způsoby vypátrat pachatele, leč neúspěšně. Mají však informaci, že se 3 dny před vraždou, odpoledne 12. března 2000, z domu vyřítil jistý člověk. Nejspíš byl tím posledním, kdo s Miroslavem mluvil. Byl spatřen muž ve věku kolem 20 až 22 let, se světlými vlasy a menší postavy, jak vybíhá z domu v ulici Volgogradská v Liberci 9. Uvádějí po letech policisté. V březnu 2024 totiž uplyne již 24 let od Miroslavovy vraždy a pachatel je stále na svobodě.